Jelikož jsem u tohoto srdíčka už od začátku měla představu, jak chci, aby vypadalo, část vzoru jsem vytvořila už při pečení. V první řadě jsem se rozhodla vyzkoušet obtisknout vykrajovátko rovnou do těsta, abych nemusela středové srdíčko potom obrývat špejlí. Z tohoto rozhodnutí jsem ve výsledku ale moc nadšená nebyla, jelikož jsem vykrajovátko asi obtiskla moc hluboko a v perníčku mi vznikla poměrně velká mezera. Proto jsem nakonec musela obrysovou linku středového srdíčka nakreslit o něco menší, abych mohla mezeru schovat polevou. Kromě srdíčka jsem před pečením přidala i motiv ptáčka, vytvořený kakaovým práškem a pomocí šablonky. Namíchání syté červené barvy pomocí potravinářského barviva může být někdy výzva, jelikož gelové barvy nemívají buď dostatečnou intenzitu, nebo jsou doprovázené nepříjemnou nahořklou chutí. Červené barvy samozřejmě dosáhnete pomocí barviček od jakékoliv značky, ale pravděpodobně budete muset použít větší množství gelu. Perníčky na tomto videu jsou obarvené barvou Fractal odstín Scarlet a barvou Fractal odstín Vivid Red. Pokud máte ale raději tlumenější odstíny jako například já, je potřeba barvu trochu dotaunovat. Já osobně nejraději míchám odstín Scarlet a Vivid Red pro dosažení krásné vánoční červené a odstín Scarlet s Wilton Burgundy pro dosažení tlumené vínové. V případě tohoto perníčku polevou nakreslené kontury stačí nechat například 5 minut zavadnout a rovnou se můžete pustit do vyplňování plochy červenou polevou třetí konzistence. Červená poleva sice kontury trochu ubarví, ale v tomto případě nebudou bez tak příliš viditelné. Okraj srdíčka je ohraničený pouze nízkými obloučky, jelikož složitější okraj by zastínil kakaový vzor uprostřed. Bílé kytičky jsou velice jednoduché a nevyžadují příliš velkou přesnost. Začněte nakreslením obrysů okvětních plátků a u vrchního okraje nazdobte bohatě zvlněnou linku. Toto zvlnění následně rozetřete pomocí malého plochého štětečku. Tuto techniku lze použít jak v kombinaci s konturovací polevou, tak se zředěnou polevou používanou na větší plochy, nicméně použití štětečku příliš neodkládejte a snažte se kytičky vždy hned dokončit, aby vám poleva nezaschla. Kromě velkých kytiček vzor ozvláštněte i pár nerozvitými poupátky a na závěr přidělíte několik spirálek a tečky do středu všech 6 kytiček.